Ja. Další ponožky, ty jsou vánoční. A co je tohle tedy? Papučka. Papučka. No, a chceš se obout? Jo, tak pojď. Dobré ráno a vítejte u dnešního vlogu. Dneska je pátek 6. listopadu. Já jsem měla v pondělí narozeniny. Už mi není 30, už je mi 31. Cítím se skvěle, kdyby to náhodou někoho zajímalo. Já jsem teda nikdy, pokud vím, neměla s věkem nějaký jako problém nebo se stárnutím, protože nevidím jako důvod hledat problémy v něčem, co nejde ovlivnit. Protože jak roste Stella, tak samozřejmě rostu a stárnu i já, takže je to úplně normální věc, takže já jsem to nikdy nějak přepo neřešila, možná to přijde, až budu starší, ale já o tom teda pochybuju. Dnešní vlog bude takovej klasický den v našem životě. Asi bych ho zase chtěla udělat nesestříhaný, protože už dlouho si myslím, že nesestříhaný vlog nevyšel. My jsme se dneska ráno vzbudili v 9 hodin a 13 minut, nebo tak nějak to bylo. Z čehož já mám samozřejmě strašnou radost, protože jsem zrovna včera večer dostříhávala a dodělávala a dneska vlastně vyšlo, dneska, když to točím, vyšlo video o tom, jak se snažím změnit Stellin spánkový režim z letního času na zimní čas. Takže tím, že Stella dneska vstávala v 9 hodin a 13 minut, můžu vlastně prohlásit, že mise byla úspěšná, povedlo se nám změnit Stellin spánkový režim. Já jsem v tom vlogu ještě mluvila vlastně o tom, že já jsem vlastně ten její spánkový režim chtěla změnit co nejdřív, protože měl mít vlastně ve středu Míša volno a já jsem nechtěla, aby vstávala v 6. No bohužel to se mi nepovedlo. Stella vstala, já nevím, 6:20. Prostě tam na začátku byla 6. Míša si vždycky u Stelly objednává, aby vstávala v 9 nebo o 9:30, takže když prostě dáváš si špatnou nožičku. Takže když vlastně na hodinkách byla 6, tak z toho rozhodně nadšený nebyl. A já mám takový pocit, že jsme to udělali tak, že jsem vlastně vstala se Stellou já a nechali jsme tátu dospat. Protože vlastně mě byl svátek, tak i moje mamka měla volno, tak jsme myslím šli na procházku. Jo, přesně tak to bylo. Já už si to nepamatuju, už je to víc jak týden, že jo? Jo. Takže ano, udělali jsme to tak, že jsme ho nechali dospat, takže tím pádem vstával ve 12, protože jsme šli na dlouhou procházku, protože jsem vlastně pořád jako praktikovala tu mou taktiku na změnu režimu, takže jsme byli venku do nějakých 12 hodin. Chceš pomoct? Jo. Já teda dneska samozřejmě musím spacifikovat ten šílený nepořádek, který tady je. Je tady z mnoha důvodů. Ten nejhlavnější důvod pravděpodobně je to, že jsem líná to uklidit, ale taky z toho důvodu, že vlastně mi včera přišlo HM-ko a my jsme... Co je tam? No, tu druhou bílou ponožku musíme najít. Nemůžeš si dát nějakou ponožku, musíme najít bílou ponožku. Tak jdeš hledat. Včera ráno jsme se totiž potkali ve Vinohradech s mou kamarádkou Zuzkou a s její dcerou Verunkou. Aha, počkej, že ona je v tom. Stelly, dívej, počkej. Wait for it. Tady je ta bílá. Zuzka je fotografka a dělala nám ještě nějaké společné fotky, protože já se vlastně snažím fotit Stellu hodně často, ale většinou je na těch fotkách s ní třeba Míša nebo moje mamka a vlastně nemáme skoro vůbec žádné fotky, na které bych byla s ní já, protože jsem samozřejmě většinu času za foťákem, logicky. A Zuzka to má úplně to samé, už jsme se z toho stejného důvodu viděli letos v květnu, kdy jsme si navzájem udělali fotky a potkali jsme se teda ještě včera v těch Vinohradech. Chtěli jsme se fotit vlastně tam, protože Vinohrady jsou, vypadají na fotkách úžasně. A hlavně to je už asi poslední místo tady na Moravě, které má ještě do červena zabarvené lístky, všechno ostatní už je opadané. A my jsme prostě obě dvě chtěli mít tady tenhle krásný podzim zaznamenaný na fotkách. Nakonec jsme se teda dostali jenom k tomu, aby Zuzka fotila nás. K tomu, aby vyfotila Zuzku s Verunkou, jsme se nakonec vůbec nedostali, protože už nám nezbývalo tolik času, protože vlastně holky mají nějaký režim a je potřeba ho trošku dodržovat. Takže nakonec to byla taková rychlá akce, dokonce myslím, že jsme dohromady tam nebyli ani hodinu. Včetně jako příjezdu a přechodu z místa na místo a zase zpátky do auta. No a po cestě tam i po cestě domů Stella začala tak jako trošičku klimbat.
Myslím si, že po cestě domů asi tak na minutku zvládla usnout a díky tomu se jí vlastně posunul celý režim, protože ona vždycky, když v tom autě usne, tak potom jí nejde usnout jakoby normálně doma, takže jsme si hodně hráli. Aha. Kam jdeme? Já. Mámo. A co chceš teda? Tety. Co je tety? Co je to? Ty chceš pustit Stelinku? Jo. Jo. Jo, no tak dobře. No a tím vlastně, jak měla Stella prostě rozhaprovaný ten spánek, tak jsme si hodně hráli, vařili jsme, pak nám vlastně přišla zásilka z HMK, proto je to tam prostě v takovém stavu, jaký to tam je. Protože když jsme potom šli konečně uspávat, tak to vzalo ještě další hodinu, ještě jsme si četli a povídali pohádky, než konečně usnula. A usnula vlastně v době, kdy normálně už vstává a já už jsem prostě byla úplně vyřízená s tím, že se mi vlastně za tu dobu, co ona spí, nechtělo nic dělat, protože jsem věděla, že mám jenom hodinu na to, abych si odpočala, takže jsem vlastně nedělala vůbec nic, podle toho to tady taky vypadá, takže to dneska musíme dát celé dokupy. Z toho Anka mi nepřišlo nic, co by jako stálo za to natáčet nějaký hol nebo něco, protože jsem si potřebovala prostě doobjednat, jenom mám tam jedno černý tričko, jeden černý rolák, jednu černou mikinu, ponožky pro Stelu a jo, ještě ty oranžové kulotky, které jsem si tentokrát vzala jenom v L-ku, protože vlastně ty bílé, co normálně nosím, tak ty jsou XL-ko a přijde mi jako zbytečně velké, že bych jako snesla L-ko, jenže tyhle jsou zase šité a dělané trošičku jiným způsobem, takže to L-ko je mi takové jakože tight, ale mně se strašně líbí a jsou hrozně příjemný, ten materiál je takový prostě úplně vlající, takže si myslím, že je na mě asi uvidíte. No, už je 10:30, takže my si asi půjdeme udělat, no ne snídaní, ale brunch, protože je 10:30 a to už rozhodně není snídaně. Budeme muset jít dneska do obchodu, protože dva důvody, potřebuju cibuli, abych mohla uvařit dnešní oběd, chci dělat masové kuličky. A za druhé, kromě toho včerejšího výletu do Vinohradů a předvčerejšího výletu do Lidlu jsem vlastně nebyla pořádně na procházce už dva dny a já prostě potřebuju vychodit ten obrovský sladký máslový dort, který vlastně mamka pekla k narozeninám, který jsem z velké většiny asi snědla celé já, protože ho mám prostě strašně ráda a proč ne, přece ho nevyhodím. Takže musím pomalu, ale jistě zase začít chodit a začít se hýbat, abych ty kalorie, které jsem do sebe za ten poslední týden nadspala, začala pálit. Někdo nám píše. Je, přišel nám rodiček. Whoop, whoop. Řekni, whoop, whoop. Tak půjdeme udělat tady ten brunch. Tak já půjdu a ty přijdeš za mnou, jo? Když jsme byli v tom Lidlu, tak jsme koupili tohle gigantické avokádo, které teda samozřejmě ještě není zralé. A jsem fakt jako na něj zvědavá. Jestli dozraje, tak asi by mělo dozrat. A hlavně jsem zvědavá, jak velká bude ta pecka, protože typu, že bude ve velikosti normálního avokáda. Ano, už jdi za mnou? Jo. Chceš mrkvičku? Jo. Tak počkej, já ji oloupu a ukrojím ti kousek. Chceš se dívat, co dělám? Jo. Uí. Budeme dělat vajíčka, jo? Jo. Nechutná ti mrkvička? Ne. Ne. Brokolici nechej, jo? Dneska budeme muset už dát asi ten fusax tady do kočárku. Tam jsou 4 stupně. Ale každopádně musíme jít koupit cibuli. Tak na brokoličku dáme česnek. Teda tam jich je, co? Nemusíš to spapat všechno. Tak si dej, ňam, ňam. Dobrou chuť.
A udělám si kafe. Kafe číslo 2. Kafe číslo 2, ano. A ještě to pálí, tak počkej. Musíš foukat. Mama. Ano? No krásně foukáš. Tak podívej, já ti to dám zase blíž tady k sobě. Chceš vidličku? Tak. Jo? Tam se udělalo tak krásně, to snad ani není možný. Stali, pojď, půjdeme ven, jo? Hej, Steli, zvedni ten kapesník, neházej to po zemi. Čo? No, zvedni to a dej to do koše. To nevadí, že tam není pytlík, já to potom vyměním. Tak, správně. Jdem se oblíct, jo? Ne. Ne. Tady v tom uděláme pořádek v tom. Jo. Já se zatím nachystám do obchodu. Mama. Bříško jí zmáčkni. Tam. Co tam? Tata. Pojď, bambulínku, už si půjdeme dát botičky, už půjdeme. Pohádka úplná. No já si myslím, že jsem to s tím oblečením nějak úplně šíleně přehnala, protože jsem si dala vlastně tričko s dlouhým rukávem, mikinu s dlouhým rukávem, ten kabát. Když jsme vylezli ven, tak protože jsem byla z toho celého pobíhání doma spocená, tak mi byla zima na hlavu, takže jsem si dala ještě čepici. No jsem to dala úplně hotová. Strašný horko. 7 stupňů, sedíme za barákem na sluníčku na pískovišti. A já už jsem si ten kabát fakt musela sundat, protože už mi bylo strašný vedro. Ono totiž nefučí tak, jak fučilo včera, že? Jasně. Je tam Stella? To je krásně, co? Po muzeání památky. Tady pojďme. To je vždycky nejnáročnější dostat domů. Buď nechce ven, anebo zase nechce domů. Jedinou nevýhodu, kterou vidím v tom jejím relativně pozdním vstávání, z kterého mám teda jinak velkou radost, je to, že se jí potom nechce moc jako na šlofíka. Jsou 2 hodiny a 10 minut a teprve teď se mi povedlo ji uspat. Prostě jí to nějak trvalo strašně dlouho. Ona už teda byla unavená, chtělo se jí spát, protože už mi tam plakala, ale chtěla si taky zároveň číst knížku. Když jsem tu knížku vytáhla, tak by to vlastně rozptylovalo, i když jsem ji četla. Tak jsme to potom položili, tak si chtěla vytáhnout druhou a to už já jsem teda byla proti a to se jí samozřejmě nelíbilo, tak začala hodně plakat, tak jsem si ji k sobě vzala, abych ji uklidnila a u toho mi teda naštěstí usnula. Takže už spí, doufám, že dá aspoň hodinu, dopiju si, někde mám studený kafe. Měla bych se asi vrhnout na ten úklid, ale mám hlad. Já jsem teda nečekala, že jí to bude trvat takhle dlouho, to usínání. A myslela jsem si, že začnu vařit, tak dejme tomu v jednu, ale jelikož už jsou 2, tak to vaření asi nechám zase na odpoledne, až přijde Míša. Teď si udělám jenom nějakou rychlovku, vidím to asi na chleba
ale něco jít musím. A na vaření se teda vrhnu až potom. Mám tady taky velkou hromadu jablek a 3,5 mrkve v ledničce. Takže chci udělat takový jablečno-mrkvový dort, nebo spíš ne dort, ale bábovku jablečno-mrkvovou, abych ty jablka zlikvidovala a... Protože on je to fakt jakože úplně mega dobrý. Jestli jste ještě neměli carrot cake, tak jako wow, nevím na co čekáte, to si prostě musíte buď upéct, nebo si ho někde koupit, nebo já nevím. Ale je to prostě fakt absolutní bomba. Ale jelikož mám právě tolik jablek, tak to udělám půl na půl a ono to potom bude aspoň ještě víc šťavnitější. Už se na to těším. Ale to všechno teda asi až odpoledne. Teď si jdu něco sníst a asi u toho začnu stříhat i další video, protože to, co vlastně vyšlo dneska, jsem dodělávala včera někdy do půlnoci, protože jsem se na to prostě vykvákla. Ne, vlastně já jsem se na to nevykvákla. Já jsem se totiž dívala ve středu. Já vám to řeknu, až budu jíst. K tomu jídlu jsem si pustila na Netflixu Emily in Paris. Zatím k tomu, z toho mám takové jako spíš zmíšené pocity, než by mě to nějak nadchlo, akorát mě teda baví to, jak si z ní ty Francouzi dělají srandu, nevím proč je to hnusný, ale prostě mě to baví. No ale, proč jsem teda nestříhala to video ve středu, bylo, protože jsem se dívala na výměnu manželek. Kdybyste mi před pár rokama řekli, že se budu večer dívat na výměnu manželek, tak se vám vysměju, protože já tady tyhle věci úplně nesnáším. Ale my jsme se dívali předtím na ten, na tu reality show, bych to asi nazvala, sociální projekt, nebo jak se to jmenovalo, Láska na slepo, svatba na slepo, ježiš, jak se to jmenuje. No, prostě takový to, jak jim vědci vyberou, koho by si měli vzít a oni se s ním seznámí až ve svatební den, až před oltářem vlastně. A to je třeba zase zrovna věc, která mě docela baví, protože mně se jako líbí dívat se na ten cringe, který mají prostě v očích a jako i mých. Na jednu stranu strašně líto, na druhou stranu se plácám do čela, když jako si představím, že to prostě dělají dobrovolně. Samozřejmě asi za peníze, ale tak to už je druhá věc. Tak na to jsem se dívala, protože to mě bavilo. A taky protože jsem se originálně dívala na Love is Blind na Netflixu a chtěla jsem prostě vědět, jestli to bude to stejný nebo ne. No ale hned potom vlastně, co to skončilo, tak začala právě ta výměna manželek. No a mě zaujalo to, že vlastně v jedné té rodině jich tam žilo tuším 12, že tam prostě měla dva cizí kluky, které zachránila z ulice a tak. Tak jsem prostě, že se na to budu chviličku dívat, no a nakonec jsem se na to teda dodívala celé, potom jsem se mlátila do hlavy a říkala jsem si, proč pro boha tohle dělám. A já jsem se na výměnu manželek dřív nikdy nedívala z toho důvodu, že mě to prostě přišlo debilní a trapný a úplně prostě jako lidi strapňují před celým národem. Z toho důvodu jsem se na to prostě nedívala, protože mi to prostě přišlo příšerný. A teďka Stella se budí. Spí, dítě. Já ti hodinu neuspávám proto, aby ses po půl hodině vzbudila. No nic, tak já vám to dořeknu později. Tak ještě usnula, ještě se mi to povedlo, nevím, jak dlouho ještě dá, ale abych to teda dořekla, tak vlastně teďka už se na výměnu manželek nemůžu dívat z jednoho úplně jednoduchého důvodu, a to proto, že je mi prostě strašně líto těch dětí. Když mají malí děti a jsou tam a jsou to rodiče, kteří se k ním chovají jako kreténi, tak to je mi jich prostě strašně líto a z toho důvodu se na to nemůžu dívat. A ten středeční díl byl teda toho úplně ukázkovým případem, jak jsou někteří rodiče prostě kreténi. Jiná se to říct nedá. A doufám, že to teda bylo naposledy, co jsem se na tu kravinu dívala, protože si opravdu nehodlám tím kazit náladu. A mě to vždycky prostě, já se cítím úplně jako nepříjemně kvůli tomu třeba den, dva potom. Vždycky, když si na to vzpomenu. Takže se na to radši dívat nebudu, abych se necítila nepříjemně. V tom zase začíná padat mlha. Stala už je teda samozřejmě vzhůru, už je půl paté a... Teďka jsem zase nějaká růžová. Lepší. Už je teda půl páté. Tady chceš piškot? Jo. Já to už je doma z práce, zrovna teď je ve sprše. Půjdeme nachystat to prádlo, i když vlastně musíme vyprat taťkovi uniformu, tak nejdřív vypereme taťku, jo? Líbí? Je to Batman? Ne. Netopír.
chtěla jsem vám to jít ukázat z okna, ale ono by na té kameře na tu dálku nebylo vlastně vůbec nic vidět, ale Míša se stala už teďka dolů zapálit ty vyřezané dýně, co jsem vyřezávala minulý týden. Vlastně, no v neděli, to už to se počítá jako minulý týden. My vlastně chodíme zapalovat skoro každý den a vždycky se na ně tady z okna se Stelou díváme. Říkáme jim teda pumpkin a ne dýně, protože když na ně minule Stela ukázala a chtěla vědět, co to je, tak jsem si nemohla za boha vzpomenout na to slovo dýně. Takže jsem jim začala říkat pumpkin a ona teďka tomu říká krásně pump a pam pam a tak. Prostě je to maximálně roztomilé. Já tady teďka jdu dělat ty masové kuličky, které jsem vlastně chtěla dělat k obědu, ale nakonec budou až k zítřejšímu obědu, protože na večer jsme se s Míšou rozhodli, že si uděláme jenom rybí pomazánku. Máme k tomu čerstvé rohlíky, takže to bude eňoňuňo. Já mám teda totálně ubrečené oči, protože jsem vlastně krájela cibuli jak na ty kuličky, tak na tu pomazánku. Takže vypadám úplně příšerně, ale je mi to celkem jedno. Myslím si, že ty tři kafe dneska nebyl vůbec dobrý nápad, protože to třetí ještě nemám ani dopitý a parádně mě bolí hlava. Ono by to možná nebyl až takový problém, kdybych přes den pila taky něco jiného, než jenom to kafe. Tak jsem si tady teďka udělala velký čaj. No a jak to tak většinou každý večer bývá, tak Stella zůstala na chvilku u babičky a zatím tam teda pořád ještě je. Já jsem mezi tím zvládla pověsit to prádlo a teďka se chystám na to dát dohromady ten pokoj. Protože to byl vlastně plán dnešního dne. A já jsem si to uvědomila až ve chvíli, kdy jsem vlastně seděla u televize, dívala jsem se na Emily in Paris a jedla jsem tu rybí pomazánku, kterou jsem udělala. Mimochodem jsem do ní dala zbytečně moc soli, je pěkně hnusná, ale člověk něco jíst musí. A potom vlastně zapípala pračka a já jsem si uvědomila, že jsem to tady chtěla dávat celé do pořádku, takže jsem se teďka přesunula sem. Pustím si k tomu zase Emily in Paris, počkám, až se Stella vrátí od babičky. A než přijde Stella, tak si myslím, že bych to tady mohla dát trošičku aspoň dokupy. Já vlastně ani nevím, kolik je hodin, protože nabím hodinky. No, je 7:30, takže si myslím, že ona tady každou chvilku bude. Co stihnu, to stihnu, potom půjdu uspat Stellu. A pak asi budu muset uklidit znovu v kuchyni, protože jsem vlastně dělala ty masové kuličky, které teda ještě nemám dodělané, mám vlastně nachystanou jenom tu směs. A dělala jsem rybí pomazánku a pak jsem měla hlad. Pak jsem se musela jít najíst a pak jsem si uvědomila, že chci tady uklízet, takže prostě takový začarovaný kruh. Ale na to se fakt vrhnu, až bude Stella spát. Jdu se vrhnout na dodělání těch kuliček a jelikož už je pátek večer, tak až půjde Stella spát, tak si pustíme něco pěkného, nějaký pěkný film. Už je to myslím 14 dní, co jsme se dívali na první díl Back to the Future, což je jeden z mých úplně mega oblíbených filmů, tak si myslím, že bychom si možná dneska mohli dát tu dvojku. Pokud Míša teda nebude moc unavený a neusne. No a když usne, tak se na to podívám sama. To nevadí. Každopádně já už to teda dneska ukončím. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem. Moc vám děkuju za pěkné komentáře pod tím pátečním videem. Pokud jste ho ještě neviděli, tak já pokud nezapomenu, tak ho dám dolů do toho popisku. A taky tam najdete odkazy na moje dva Instagramy, budu moc ráda, když mě začnete sledovat i tam. Pokud jste mě dneska viděli poprvé a zaujala jsem vás, tak budu moc ráda, když se ke mně přidáte a začnete mě odebírat. Pokud se vám to video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte mu dát like, protože vás to nic nestojí, mě to udělá radost a taky to může hodně pomoct mému kanálu. Tak jo, to už je dneska opravdu všechno, mějte se moc krásně a já doufám, že se uvidíme zase u nějakého jiného videa. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj!